Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry ve FIFA 21 za Sunderland a vítám vás nedaleko od závěru této sezóny, od závěru této kariéry. Pomaličku se nám to blíží, také se nám blíží vydání FIFA 22 a budeme tu dlouhatánskou cestu zakončovat. Já doufám, že jste si to užili a že si ještě užijete i zbývající díly a budete držet palce, uvidíme, jak nám to vše dopadne. Nakročeno máme velice dobře, pokračujeme slušným tempem jak v lize, tak stále ještě jsme i ve vyřazovací fázi Ligy mistrů. Naším dalším soupeřem ve čtvrtfinále Ligy mistrů je Juventus Turin nebo Piemonte Calcio, jak je ve hře tento tým nazván, protože na něj nemají licenci. Ještě předtím nás nejprve čeká Liverpool, kteří jsou těsně za námi, o 3 bodíky za námi na 3. místě, jeden z trojice klubů, které jsou na špici, a bude to další velice důležitý zápas. Všechny vás tady ještě jednou vítám, pokud se vám video bude líbit, hoďte mu like, díky moc každému, a teď už se pojďme vrhnout do akce. Sestavy obou celků předtím, než na to vletíme, Jota, Griezmann, Salah, zajímavá ofenzivní trojice, Van Dijk, Maguire, stoperská dvojka a Alisson v bráně, borec z naší brazilské reprezentace, kterou vedeme souběžně se Sunderlandem, tak mohl by nám pomoci trošičku třeba. Vzácná to věc, krásné slunečné počasí na stadionu světla, a možná poprvé v sezóně, bych se nedivil. Buď prší, nebo je zataženo. Tentokrát slunečno, oba celky nastupují na trávník a my už na to vletíme. Nezbývá než kopnout poprvé do míče a je to tady. Utkání zahájeno. Kamavinga nachází Garcia Marina. Sanchez a tohle jsem neměl úplně v plánu. Myslel jsem, že to pošlu na kraj. Nějak to nevyšlo, takže jsme se zbytečně zbavili míče. A Liverpool rozjíždí svou akci. Tady už Griezmann. Tomčak ho nezastavil. Stále Griezmann ten vrací dozadu Jones, ale obráncoučkem, ale podle rozhodčího nečistě. Což se mi nezdá, ale budiš. Yangel Herrera. Přestup do Lazia údajný. A dlouhý balon před 16. Jones tam tak sklepl na Diogo Jotu. Barella a Liverpool tlačí. Začali to utkání velice dobře. Zatím si ale šanci nevypracovali a to se může právě změnit tímto centrem, ale Tomčak pozorný. Co rohový kop, nakrátko rozehraný Salah. Práce pro Lassitera naprosto v pohodě. 15 minutek za námi, ještě jsme se nevyhrabali pomalu z vlastní 16, jak Liverpool tlačí. Potřebujeme se dostat k míči, dostat se k nějaké kloudné akci, tady pěkná otočka Griezmana. Nevyšlo mu to nakonec, ale nedokážeme se osvobodit za žádnou cenu. Jako turbomyši hráči Liverpoolu a teď možná najít, ne teď, dobrý. Calvert-Lewin a McKenny dobře na Sancheze. Jinak by o to přišel, ten mu to ale zkusí vrátit, ale tam bude Van Dijk, který jenom takovým výklusem v pohodičce veškeré nebezpečí vyřešil. No a Liverpool pokračuje. Liverpool pokračuje v drtivém tlaku. Tohle už jsme tady dlouho neměli. Až takový tlak, že bychom se ani k míči nedokázali dostat, ale to je ten gegenpress liverpoolský. Dobrý, teď to dobře vyřešil Tomčak, ale Kakače bude v problémech, zvládl to také. Sanchez musí okamžitě přihrát a nestihl to. A tady ještě dobrý, ty vole, to snad není možné. To snad není možné, prostě nejde přihrát, nejde udělat nějaký pohyb, krok, vůbec nic. Teď ale protiútok, tam by nemuseli mít příliš mnoho hráčů a mohli bychom z toho těžit, ale ty vole, zase nějaký offside prý. A asi tady byl, ale bude pravděpodobně milimetrový. Jordan Shaqiri bude končit kariéru. Mezitím, co my rozjíždíme akci.
Ještě jsme se v podstatě k ničemu nedostali a to už tady máme v podstatě konec prvního poločasu. Poprvé, co jsme trošku blíže brány, po hodně dlouhé době centr do 16, ale neprojde přes obranu. Sanchez ještě tady sklepává. Za 16 tady bude Souček, který zkusí vypálit, ale jeho střela zblokovaná. Teď musíme okamžitě všichni zpátky, protože jejich útoky jsou masivně smrtelné a Jones tady s kosem, tím jiným než řezníkem. A to bude asi žlutýsek. Ano, je to tak, máme to potvrzeno, poslední vteřinky a minutky před koncem poločasu. Sanchez tady ale dobře, ještě bychom se mohli dostat do jedné nějaké akce, ale tohle bohužel Calvert-Lewin udělal velice špatně, mělo to projít až na kraj, nikoliv na Kamavingu. Alisson pod tlakem, dvě minutky se nastavují. Pojďme přečkat ten první poločas, nedostat nějaký zbytečný gol v závěru. Myslím si, že tady by remíza byla asi zlatá, vzhledem k tomu, jak se zápas vyvíjí a jak ho jej nezvládáme. Ale pozor, tohle ještě rozhodčí nechá samozřejmě. A Souček skvěle, yes. Pozor na tenhle míč k blížší tyči. Kakače se štěstím se dostává k tomu balonu a můžeme rozjet nějaký protiútok. Tam máme teďka dost hráčů, ale zase ty naše mizerné přihrávky. Teďka se Calvert-Lewin dobře vyhl tomu faulu a ty vole, zase úplně nesmyslná, nepřesná přihrávka a jenom nabízíme Liverpoolu míč, ti se ho naštěstí zbavili. Liverpool čeká v lize mistrů AC Milan, takže také italský tým. No, ty vole, Sanchez, co v tomhle zápase dělá, on nepřihraje ani jednou jedinkrát přesně. Barla ale teďka pod tlakem, ale naprosto parádně ne. Děkuje mu Tomčak. Takže bychom se dostali k něčemu kloudnému. Kakače musí teďka se zbavit hráče. Nemá kam přihrát, všichni jsou obsazení. Teďka si tam ale zabíhá Hájek do 16, stále Ladin. A ten to umí, ale zblokovaná střela a z toho nic nebude. Ještě McKennie tady. Kakače tam pošle balón. Sanchez to chtěl pěkně sklepnout na volnějšího hráče, ale nepodařilo se Gavaralacho dobře. Salah jde dolů. Pro něj to končí, Harry Wilson ho nahradí. Kamavinga, Calvert-Lewin, Sanchez, teďka obloučkem na Kakačeho. To vypadalo chvíli slibně, ale opravdu pouze chvíli. No a další střídání Liverpoolu, Diogo tady dolů nahradí ho Sadio Mané, ale střídat budeme také my. Pošleme tam čerstvé hráče, Calvert-Lewin a Sanchez jdou dolů, Felix a Ox je nahradí. Ale teď akce Liverpoolu, tady víceméně pokračuje celý zápas v tom samém, skvělý tlak, skvělý pressing. Ox se snažil dostat tomu míči, povede se mu to nakonec autovým vhazováním. McKennie musí dávat pozor, tady má Tomček ale hromadu prostoru. Na křídle tam bude Kakače a přeběhněte mu tam někdo dolů, ano přesně tam. To je Ladin, který se tam ukazuje, také Ox tam za... Ježišmarja! To mohla být golovka a zase jsme to postrali úplně hloupou přihrávkou. Nicméně, mohli bychom vyrazit do dalšího útoku, pokud to Kamavinga tady zvládne napadán. Ještě Souček, ale Felix offside. Tahle střela už je zbytečná. Dobře, Garcia Marin. Ještě 10 minut před koncem, můžeme rozjet akci. Kamavinga, Felix a Ox, bohužel zbrzdil celou akci a následně ji zastavila, je tady protiútok, je to Milik versus Lassiter a ten skvěle vyběhl kupředu, to byl výběh a la Dominator. Felix, Ox, tentokrát dobrá přihrávka, Hájek ve velké šanci, tohle umí. Největší šance zápasu bohužel končí na tyči a tady ještě dorážka. Pozor na tohle. Mané v 16. Poradil si s jedním hráčem, poradil si s druhým hráčem, ale neporadil si s Lassiterem, který nás teď podržel, ale ještě musí dalších 30 vteřinek držet. Tahle lavička nebude nebezpečná, už se přetahuje nastavený čas. Myslím si, že rozhodčí už to utne po výkopu golmana.
A teď by nemusel, ale je tady konec, remíza, asi nezasloužená remíza. Tady Liverpool byl určitě lepším týmem, takže velká spokojenost, že jsme dokázali ten bod udržet, proti ním se hraje špatně. Nebezpečný soupeř, ale ustáli jsme to a bodík je důležitý. 61-39 pro Liverpool jenom, tak to bych čekal mnohem víc, protože mi připadalo, že oni měli míč na kopačkách v podstatě celý zápas. No a tady je tabulka, po 31 zápasech Liverpool má o zápas více, 74 bodů Sunderland, City 73, Liverpool 71 a potom už je tam velká díra, čtvrtý Manchester United. Haha, City remizovali s Burnley, já jsem si říkal, že by měli být asi před námi, když my jsme teď body ztratili a oni ztratili také. No a nyní už čtvrtfinále Ligy mistrů proti Juventusu Turín, Madison nastoupí proti svému bývalému klubu 3-5-2, Dybala Rašica na hrotu proti nám. No, jdeme na to. Dvakrát po sobě na stadionu světla, nicméně tentokrát má ten zápas trošičku jiný nádech. První utkání dvojzápasu s Juventusem Turín, čtvrtfinále Ligy mistrů a Matthijs de Ligt s kapitánskou páskou jsme mohli vidět, přivádí svůj celek na trávník. 2-2 PSG Dortmund, Bayern City 2-1 a AC Milan hraje s Liverpoolem. Takže podle toho pavouka to vypadá, že pokud bychom postoupili a postoupil by Liverpool, tak nás v semifinále čeká anglická bitva, ale nepředbíhejme. Jdeme do boje. João Felix, Hájek a tady už Tomčak. Naše stoperská opora, Ashley Gerity, Vences Orpanis přenáší na Knighta. Hájek okamžitě obestoupen. Milot Rašica, čistě Peresajol, ale teď pozor, to je 2-1 a Dybala si to nespracoval ideálně, Tomčak jenom pozičně pokrýval, ale něco se nám tady děje a pravděpodobně asi ruka, protože nic jiného to být nemůže. Jsem viděl rameno Dybaly. A to je penalta! Tak asi tam někde, jak se tam ten míč poskakoval a odrážel, byla asi ruka i Tomčaka a to rovnou v 16 a je to nechytatelná bomba do rušku brány a hnedka ze startu utkání Juventus nejenom, že vyhrává, ale dává extrémně důležitý venkovní gól. No a stadion bučí a píská. Doufám, že ne na naše hráče, ale teda na rozhodčího, protože takhle jsem si toho nevšiml v tom replay, ale asi tam nějaká ta ruka byla. Ale jako první jsem tam viděl ruku možná Dybaly, kterému to tady nějak tak po ramenu, po ruce skákalo. A asi se to potom odrazilo na tom Čaka. No, tak to není určitě začátek z říše snů. Ale musíme zatnout zuby a bojovat dále. Ale pokud budeme pokračovat s takovými přihrávkami, jaké nás provázejí poslední dobou, tak z toho zápasu asi moc nevytěžíme. Tady Knight dobře. Roberto ne ještě na Součka, ten by měl prodloužit, tady Vences Orpanis faulován a nepíská se, tak to je zajímavé, tohle je ovšem ještě zajímavější, protože Dybala skóruje po druhé, ale není gól uznán, tak tohle nás pravděpodobně zachránilo, protože prohrávat 2-0 doma, to by byl asi konec a tady těsný offside, špička. Nohy, Gerity, Felix, Hájek, mohl by zkusit střelu z dálky, Šťastného nepřekvapí a neprověří touhle střelou, ale jak vidíte, kdyby to šlo trošičku jinak, tak by už to zblokoval De Ligt. Gerity dobře a zdá se, že také čistě, takže by mu tam měl někdo zabíhat a to je Vences Orpanis, který ale zkusí rychle přenést. A budeme pokračovat, je to out, který rychle rozehrajeme
Tady bude Souček. Chtěl jsem střílet, Felix. Tam má na hraní offside Hájka, ten tam vrací ten míč zpět a Szczęsny první velký zákrok utkání. A asi to offside tady nebyl, to je obrovská škoda, to byla velká gólovka tím pádem. Teď ale pozor na protiútok. Rašica si zbíhá na křídlo. A Presajol ho sundal. Asi ne, je to pouze out. Teď se to tam odráží se štěstím. Ty vole, Presajole v pruseru. A Henderson nemůže vzít do rukou. Tady budou ale hráči Juventusu jako první. Zpátky všichni. Dybala nesmí střílet a hlavně nesmí klíčkovat a to se mu právě daří. Čtyři hráči snad po něm šli a nikdo ho nedokázal obrát do míč. Madison. Ty vole. Henderson skvěle. A je tu další penalta. Z 10 cm nakopl hráč Juventusu přímo do našeho borce. Hendo. On to kopne doleva zase. To je prase. On se tam díval na tu pravou stranu a v poslední době jsem při těch penaltách měl, že oni většinou kopali na opačnou stranu, než se dívají. V minulosti to bylo opačně, teď se mi občas zdálo, že to bylo zase opačně a tady i kdyby tam Hendo letěl, tak tahle panenkovská nádherná penalta, myslím, že by to podletěl a on by ho přeloboval stejně. I kdyby se vydal správným směrem, takže 2-0 a tohle už je velice kruté a krušné. Dvě penalty, dva důležité venkovní góly a s námi to začíná vypadat bledě. A teďka bude Juventus jako na koni. My se ale nesmíme vzdávat, musíme bojovat. Skvěle, Gerity. Ještě stále dost času, ale Gerity už uvadal v tom rychlostním souboji. João Felix měl by přenést, ale na to už je pozdě, pozdě. Já jsem tu přihrávku mačkal snad o hodinu předtím, než to ten hráč udělal. Felix si tam zabíhá, teda Sanchez si tam zabíhá. Zpět přihrávka a skvělý Kimpembe, o kterém jsem uvažoval, že ho koupím jednu dobu. Nádherná přihrávka, na Dybalu, bude to hat-trick, nebude to hat-trick, rozhodl se přihrávat. Akce ale ještě nekončí a to je další. Není to další penalta, i když tam... A nakonec přece jenom ano, opožděně pískaná. Žlutá karta, nevím co se děje. Tenhle zápas nám úplně teďka se vymyká kontrole. To není penalta, je to přímák. A... Henderson to zachránil. Já už jsem ten míč viděl v bráně, to podle mě snad na brankové čáře nějak vyřešil. Ale Juventus hraje neskutečně. Celkově mi to dneska připadá velice náročné, nevím jestli byl zase nějaký patch. Oba zápasy jak Liverpool, tak teď s tím Juventusem totální peklo, ale bojujem. Dobře, dobře. Ale jak je tady úplně sám vůči celému týmu Juventusu, Vencedor Paris. Na Sancheze. Tam je Hájek. Tady to zkusil Popov skvělým zákrokem, vyřešil tu situaci. Ještě Roberto neskusí to točky, napálil Delikta, ale penalta z toho nebude. A tak musíme zpátky, protože teď tam budeme mít Joury. Madison, ale... Teda chtěl jsem říct bídná přihrávka, ale nakonec to vyšlo dobře. A zase se píská faul proti nám. To prostě už není možné. De La Cruz jde dolů. Je tady střídání. Náradí ho někdo, jehož jméno nevidíme a hra nám to nechce ukázat nějakou grafikou. Až teď opožděně Artur. A
tady neskutečná přihrávka. Tak to bylo neuvěřitelné, podívejte se na to. Sice do offsideu, to je Sebajos nebo kdo to byl? Masivní offside, celý tým Juventusu, ty vole, pomalu v brance. Ale přihrávka naprosto luxusní. Hajek. Na Knighta. Ten by tam mohl poslat míč a nebo alespoň vybojovat roh a nakonec z toho nebude ani jedno, ani druhé. Z toho pouze vhazování a další střídání. Je to Korea, který nastoupí na trávník. Zatímco tady Lucas Roberto nebojuje o míč. Předává ho Součkovi. Tam bude Sanchez. Ještě proč se ty vole Felix vracel a vybíhal? Z té slibné situace tam už byl sám před golmanem. Nakonec se to celé zastavilo. Čas nám běží, čas nám plyne. Juventus má utkání zatím pod kontrolou. Garrity. Po křídle měl by to teď propasírovat někam na Sancheze. Ten nemůže střílet, ale mohl by střílet Felix. Nemohl by střílet Felix. Znovu Sanchez. Vencedor Paris. Ještě Felix, ukazuje si tam Roberto, ne. Jenom protáhl šťastného. Máme z toho aspoň rový kop. 70. minuta, diváci nás teď ženou. No, tohle letělo mimo, tohle si šťastný mohl odpustit, ale nebyl si jistý. A Luke Bajorirolu. Další střídání Juventusu už je vyčerpali. A Vencedor Paris lavičkuje a nový hráč na trávníku Kulusevski. To vyřešil. Hajek. Souček. Hajek. Málem se tam dostal dříve než šťastný. No a střídáme i my. Calvert-Lewin nastoupí na trávník. A také Halvtorsson. Autové vhazování. Robertone na Knighta. Tady Hájek tam zkusí vyslat Halvtorssona, ale Deli naprosto v pohodě. Dani Ceballos ale přichází o míč, Calvert-Lewin, ještě Halvtorsson a nedokázal přihrát. To je to, co nás trápí v posledních zápasech nejvíce, nepřesné přihrávky, které předčasně končí naše akce a tohle není offside. Ten hráč byl 10 kilometrů za naší obranou a není to offside, ty vole, tak to nevím, kdo tam kde zaspal. No a tohle vypadá na čtvrtou branku. Rašica 100% šanci sám před branou. Naštěstí nedokázal gól střelit. 4-0 už by byl definitivní konec, 3-0 je sice velice špatné, ale stát se může všechno, pokud bychom ještě alespoň nějak snížili. Je tady míč před 16, tam Souček musí pálit, ale ještě než jsem to zmačkal, tak jsem věděl, že Součkovi potrvá strašně dlouho, než vystřelí a tím pádem tam ten hráč tu střelu zblokuje a je z toho protiútok a tady Tomčak s Knightem úplně zmatkují a prostě nedáří se nám v poslední době absolutně nic. Roberto ne tady musí sám, protože tu nemá vůbec nikoho, kdo by ho podpořil. Teďka tam musí mu někdo zaběhnout, až teď to Knight pochopil. Už je tady konec utkání. Souček ještě, celý tým Juventusu teďka ve vápně. Zabíhá si tam Calvert-Lewin, který zkusí Zulu a je to gol. Yes! Yes! Tak ještě v nastaveném čase snižujeme na 1-3 a to by mohlo pomoci. Kdyby to bylo opačně, kdyby to bylo venku aspoň, ale my hrajeme doma. To je prostě špatně. Ale pěkná práce Calvert-Lewina a ještě jiskřička naděje žije. Pěkné zakončení a šťastně překonan. Kolik máme ještě času? To už asi není dostatek času na to dostat se do nějaké akce. Leda, že bychom rychle teďka získali ještě míč, ale tohle už si pohlídají. Určitě je to tak. Utkání nám končí. Dvě velice rychlé penalty nás, myslím, psychicky posadili na zadek a nakopli soupeře, kteří už měli klid na kopačkách, protože vedli 2-0 a měli jistotu minimálně dvou
venkovních gólů, pak k tomu přidali ještě třetí a tady je autor obou penaltových tref, Paulo Dybala. Do odvety špatná situace, ale nezdáváme to. Statisticky překvapivě vyrovnané utkání, jak střelecky, tak držením míče, ačkoliv se mi to tady vůbec nezdálo, ale budiš. Liverpool zvítězil proti Milánu. No a nyní zápas s Aston Villou na Villa Parku. Držme našim borcům palce. Doufám, že to zvládnou a poradili si s tím naprosto v pohodě. 4-1, 62-38 držení míče, velká převaha. Guevara Lacho vykartován dokonce během zápasu. Tomčak nenastoupil do zápasu právě kvůli karetním trestům a tady červená pro Guevara Lacho, takže ten nebude moci nastoupit do dalšího zápasu. Góly Felix Paris, Felix a Calvert-Lewin. A další remíza City. 1-1 v derby s Manchesterem a to znamená už tříbodový náskok na Liverpool, tříbodový náskok na City a máme o zápas méně než Liverpool. Skvěle, skvěle. No a nezbývá nám, než se na to vrhnout po hlavě, dámy a pánové. Nevidím, jestli tam mají nějaké změny v sestavě, nevybavuju se teď úplně přesně. Ale ano, Rashica se z hrotu posunul na podrot a chybí tam Madison. Takže nevím, jestli zranění, každopádně jdeme na to. Je to tady, dámy a pánové, je to tady, dámy a pánové, teď nebo nikdy. Čeká nás odvetné utkání. První zápas nedopadl vůbec dobře na našem stadionu a jak hráči Juventusu, tak fanoušci domácí budou asi docela v klidu a musíme udělat vše pro to, abychom jim to znepříjemnili. Potřebovali bychom nějaký rychlý gol a trošku je znervóznět z začátku. A hlídat si Dybalu za každou cenu a hlídat si ruce v 16, protože to je to, co nás zkosilo v tom prvním zápase. Dvě penalty po rukách, bohužel. Jdeme na to. Jdeme do akce. Juventus tady u míče jako první. A uvidíme, s čím na nás přijdou tady teďka, jestli budou spíše bránit, když mají pohodlný náskok docela. Ne, tak Korea vyráží kupředu. A Tomčak tady v problémech. To je Malen, myslel jsem si, že to je náš hráč, ty dresy jsou zvláštní, pletou se. A Lassiter to tady vyřešil ještě dobře. Tady musí zabojovat Kamavinga a udělal to dobře. Wow, tak ty dresy se mi budou plést. Kamavinga zkusí tam poslat míč, tam bude Hajek. Ty vole, to mohl být gol. Bohužel Hájek nedokázal vystřelit. Bylo to těžké, rychle. Jenom to jakoby sklepl. A tam byl samozřejmě golman. Knight se tady vyhl tomu skluzu, tak aby nezasáhl míč, ale zasáhl jeho přímo. A je to žlutá karta pro Koreu, který myslím také nebyl v základní sestavě v tom prvním zápase. Takže relativně dost změn na straně Juventusu a tady ostrý zákrok, zasloužená žlutá karta, je to Kamavinga, který si bere ten míč, protože bohužel nemůžeme zase zakončovat. To by bylo jinak pro Hájka práce, takže tam asi nezbývá, než tam fouknout nějaký ten centrovaný míč. A doufat, že tam bude třeba Calvert-Lewin. A nebyl tam nikdo, ale je to rohový kop. Takže teďka pojďme ho najít. Na blížší tyči se tam nabíhá také Delikt. A nepříjemná malá domů. Souček, Kamavinga, nemá kam, nemá komu, nemáme. Souček musí zkusit střílet. Yes! A máte to tady. Jaké to je? No, jen se stekejte. Nám nakopli dvakrát hráče a měli jsme z toho dvě penalty. Teďka si Juventus okusí hořko z toho, jaké to je. Hládin si bere míč. A je tu penalta pro nás. Pojďme to zkusit po zemi, jak jste mi radili. Zkusíme prudce a trefit to správně. A Szczęsny nedokázal zareagovat. Ládin to trefil dobře. I když ne úplně dobře, protože to bylo na žlutou místo na zelenou. Ale je to gol. Čili 3-2 v celkovém součtu. Problém ovšem je, že by nám v podstatě nestačilo 2-0 ani.
My musíme vyhrát buď 3-0 nebo 3-1, jestli chceme postoupit, a to nebude sranda, ale tohle rychlý gol by je mohl nahlodat. A ještě pár penálda, je to dobrý. Ladislav Hájek ve 12. minutě. Trošku dramatizuje ještě tento dvojzápas. Rašico tady skvěle si poradil s tom Čakem. Tohle Luke Bajo zvládne, McKennie. Podle všeho faul. Viděl jsem tam míč, ale rozhodčí asi ne. A tady Malen, který si to skvěle stopnul, a skvělý Tomčák, protože tohle by byl gol. Na to by byl asi terasy krátký. A tady... Ty vole, ten Malen, co to je? Ten nás drtí. Rašica neprojde, Knight musí podržet, nebýt zbrklý. A pojďme, ty vole, zabíhejte si tam někdo, běžte tam někdo. Ladin. Nevím, koho tam má, je tam Calvert-Lewin, ale je tam také Kimpembe. Calvert-Lewin, ale! Byl to Kimpembe, který se k tomu míči dostal, když ho přeběhl, a říkal jsem si, že to bude hlavička našeho borce. A tady ještě jednou penalta, kterou vidět nepotřebujeme. Je z toho rohový kop. A... Kamavinga to tečoval. A zblokoval to, nevím, jestli to šlo... od našeho nebo jejich hráče. Tomčak tady ještě manévruje. Kamavinga zkusí proniknout do 16. No tak falujte, falujte. Ještě Knight, ještě Sanchez, ten umí pálit. A myslím, že trefil jejich hráče, ale ne do ruky. Musíme mířit přesněji na ty pazoury. Netrefil nikoho. Dobře, Guevara Lacho, čistě to bylo hodně těsné. Sanchez. Ukazuje si tam Garcia Marín. Tyčka! Tyčka v prvním zápase, tyčka v druhém zápase. To jsou dva góly, které jsme mohli střelit. Celá situace by vyhlížela už hodně jinak. Ale jsou pasivnější než v tom prvním utkání, a to je skvělé. Chtějí spíše bránit ten náskok, než nějak útočit, i když samozřejmě do protiútoku vyrážejí také. A je to zase Malen, který tam vymýšlí peklo, ale... Ty vole! Co jsme to teď udělali? Dobrý. Kamavingo, běž! Dobře, proč to nepřevzal ten míč? Dobré, Kamavingo to ještě zvládl. Tam je úplně vol... Co to teď bylo? Tomčak tam mohl dorážet do prázdné brány a ten hráč úplně nešel ovládat, a úplně tak pomalu se divně k tomu míči stavěl, jak kdyby ho ani nechtěl vůbec. Pozor. Gol! Je to tam! Je to tam, je to uznáno, gol platí, hráči pokračují v oslavách. A je to Suk, který ten míč dostal do brány. To byla paráda od Hájka, asi nechtěná spíše, protože podle mě chtěl ob toho hráče tu přihrávku poslat. Ale z té otočky to nebylo přesné, ta přihrávka, a šlo to jakoby ještě před něj, před toho hráče mezi. A myslím, že to vyšachovalo a překvapilo Delikta, tuším, nebo kdo tam byl. Ale Souček ukázal skvělý náběh. A ofenzivní myšlení, a je to 2-0, dámy a pánové. Tak rázem to není až tak nemožné a nemyslitelné. Protože, ale jo, to byl faul. A tentokrát už ale ne, to bylo čisté od Součka. Protože i když nepostupujeme my, teď nám stačí gól a situace je jiná. A Juventus je opařený, podívejte se. Sanchez zkusí z dálky. What? Yes! Tak tohle jsem nečekal. Nejenom, že ta střela prošla, nikdo ji nezblokoval, ale ještě... Golman nestačil. Sanchez víme, že umí střílet z dálky, a jakmile mu dáte dostatečný prostor,
Parádní technická střela, krásně zakroucená. Podívejte se na tu radost plešáka. A vůbec se není čemu divit, protože dámy a pánové, v podstatě beznadějné situace venku vyhráváme 3-0. A ne, nezměnil se nějak obtížnost ani nic podobného. Je to úplný masakr. Úplný masakr. A teď už nám stačí betonovat a postup je náš. No ale v druhém poločase to vypadá, že se chtějí hrnout dopředu. Souček ale skvěle blokuje a pojďme ten míč dostat pryč. Možná na nějaký protiútok, dobře Sanchez, teda McKennie. A tam bude Hájek. To mohl být definitivní konec. De la Cruz a Lassiter skvěle. Teď mi pěkně zatrnulo, nicméně ještě rohový kop. Bacha na Kimpembeho hlavně, to je obr. Dobře, dobře kluci, je tam někdo? Je tam někdo a tady teďka ještě na druhé straně volno. Krása na Knighta, ten rychle ještě sklepává do prostoru, tam je Kamavinga, ten si to zkusí seknout na levačku, pálí. What? Takový šmaják. Co to teď Dybala provedl? Tak teď mohl zakončovat, ještě se snažil přihrávat a budou střídat. Pokud se to neseklo nějak, nevím co se děje, pořád kamera ukazuje Lassitera. Bude se střídat nebo se nebude střídat? Bude se střídat. Chtěl jsem říct, vůbec bych se nedivil, kdyby Dybala šel dolů a je to tady. Alex Berenger ho nahradí. Rašica, Berenger čerstvý, Artur kličkuje, ještě Berenger, dobře to, ty vole, bacha na ty ruce hlavně a pryč s tím míčem, co nejdál od brány. Dobře, ještě McKennie na Calverta-Luina, ten dobře kličkou vyšachoval jednoho hráče, Sanchez skvěle přenáší, Garcia Marin vrací do 16, tam je Hájek, který pálí z vole. A není to penalta. Vždycky jak už vidím nějaký kontakt hráče s míčem, tak už to vidím na rukách a na penalta. A další střídání. A je to Kulusevský, který nahradí Koreu. A Ladin. A nic z toho nebude, ještě pozor. McKennie to tam vrací zpátky na Součka, který to tam nepropasíruje. Rašica může vyrazit vpřed. A Garcia Marin skvěle. Nastříháme i my. Tři hráči nastoupí na trávník. Tři čerství borci. Ox. Blaha si tam zabíhá, dostane tam míč, zkusí to. Překvapivě na blížší tyč, Charles Chancey dobře zareagoval. Rašica nemá tam ale moc podporu. Rašica vyjel se tomu z kluzu. Žlutá karta. Byla tam dohrávka, ale je to hodně z úhlu, to by snad nemělo být nebezpečné. Ty vole, žlutá karta, co to bylo? To bylo na tři červené. To bylo na vězení. Ty vole. Tak to se té žluté teda hodně divím. To musím udělat screenshot z toho. Ty vole. Takový karate kop, jako jde vidět, že on jako by asi chtěl zblokovat ten míč a zvedal nohu výše, ale dost pozdě tím pádem z toho byl takový obrovský karate skok a plně ho zdevastoval. To je likvidační zákrok na červenou 100%. Wow. Co z toho vymyslí? Zakroutí to do brány? Nezakroutí to do brány, zakroutí to na Součka. Poslední minutky utkání. Luke Bakio. Malen. Skvěle Lassiter, pryč s tím míčem. Teď jsme měli na mále. Další obrovská šance Juventusu a ti se teď budou nádeště kupředu, nic jiného mi nezbývá. Dobře najít a pryč.
Už jsem myslel, že píská faul, ale on píská konec utkání, tak je to tam. Neuvěřitelné se stalo skutečností a po domácí prohře následuje venkovní výhra a to dostatečná na to, abychom postoupili. Yes. Je to tam. Hladin se na tom podílel jednou trefou. No. Yes. Za ty dvě penalty, které jsme schytali v prvním zápase, jsme si to možná zasloužili. Výkonopoznání lepší. Juventus udělal podle mě tu chybu, že se jakoby zatáhli na ten druhý zápas a hráli pasivněji než v tom prvním utkání, kdy nám nedali vydechnout a vyšlo to. 63-37 držení míče sice, ale 5-13 na střely. Takže masakr a určitě lepší v našem podání. Souček 10 dokonce. A dámy a pánové, zde už semifinál ve dvojice. Nemáme z nějakého důvodu Liverpool, když podle toho pavouka to vypadalo, že bychom měli mít Liverpool, pokud postoupí přes AC Milan. Ale asi tam je taky lost, teď si to nevybavuju, jak to je. Každopádně Sunderland versus Bayern a Liverpool versus PSG v semifinále Ligy mistrů. A pokud vás zajímá Evropská liga, tak je to West Ham Leverkusen a Fiorentina Hertha Berlin. No a jak to také vypadá v lize, protože tam už některé týmy hrály další zápasy. City se dostalo do čela, ale mají o zápas více než my. Liverpool má o 2 zápasy více než my a o 2 body méně než my. Takže tam se to začíná profilovat skutečně na bitvu mezi námi a City. Ale stát se ještě může všechno, takže uvidíme. Pro dnešek je to ale vše, dámy a pánové, já se s vámi loučím, děkuji vám za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo, mějte se krásně a naviděno, naslyšeno.